pondělí 18. ledna zahájili letecké služby Hradec Králové úklid sněhu z betonové vzletové a přistávací dráhy. Rozhodnutí o termínu začátku úklidu sněhu vždy předchází vyhodnocení předpovědi počasí a požadavku zákazníků na využití letiště. K odstranění sněhu jsou používány nákladní automobily a traktor s radlicí. Po odstranění sněhové vrstvy následuje měření koeficientu tření dráhy, který je nezbytný pro vydání tzv. Zprávy Snowtam, neboli zprávy o stavu dráhy v zimním období. Ta je distribuována prostřednictvím Mezinárodního informačního systému všem pilotům. K měření se využívá vozidlo Saab 900, vybavené speciálním měřícím zařízením. Skládá se z měřícího kola umístěného v zavazadlovém prostoru vozidla, přítlačného závaží, které udržuje měřící kolo na vozovce, senzorů, které snímají proklus měřícího kola a záznamového zařízení, umístěného na palubní desce operátora vozidla. Měření probíhá při rychlosti 65 km v hodině v obou směrech dráhy. Výsledkem měření je protokol, který uvádí průměrnou hodnotu koeficientu tření v každé třetině dráhy. Vozidlo bylo vyrobené v roce 1988 a v roce 2016 bylo jako vyřazené zakoupeno z letiště Karlovy Vary. Následně bylo opraveno a zařazeno do provozu na letišti v Hradci Králové. Měřící zařízení podléhá každoročním kontrolám a jednou za dva roky certifikaci ze strany Úřadu pro civilní letectví.